dávky? Já moc. Třeba tu, jak přijde krakonož do obchodu a povídá, prosím chleba a dejte mi pumpu Šumavu. Nebo jak na stavroci povídá pán, mám mladý kohout a vrchní na to. Lituji, ale červené karkulky nevedem. Jednu pohádku má pro vás připravenou 7. třída. V trochu modernějším podání uvidíte pohádku Berlínková chaloupka. Tak se děti tiše posaďte, pohádka začíná. Šlapali tiše, potom jim počalo kručetě břiše. Usedli do trávy, neznaje data, tu mašce zjeví se Morgana Fata. Pohledni jedníku, co máme za kliku, město dřím veliké je celé z perníku. Asi máš vidění, nebo máš přetušit, vždyť jen Mařena, Žana Hrabali dětičky, kde se to šiklo, najednou na blízku, světýlko bliklo. Rychle se rozběhli bílému puntíku, spatřili panelák, byl celý z perlíku. Vylezli nahoru a plně spěchu, jeli se pojídat s Laďonkou střechu. Já ti dám, pane, prohraný pachouku, střechu mi pojídáš beze všeho pachouku. A babice, jež kdysi bývala kráskou, spatřila jedníka a hned spála láskou. Jeníčku, miláčku, zlezli chled dolů, snad uhořím láskou, budem žít spolu. Ta tvá děva, ať vám můj perníček potrhá střeva.